Obráceně. Plesneš před. No? Plesneš před. Chceš dávat? Plesnout před. Tak. Tak. No dobře, tak můžeme se to udělat, dál? Bez rukou. Třikrát skočit. Tady, tak se třikrát skočit. Rám. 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 Ano. Stop boj. No? Stop boj. Nemám klobouk. Pozadu. Nebo zadu, dál? Holovička. Pojďte. Zatáčka. Dvojka. Holovička. Holubička. 360. Tyhle. Vstávám. Když se to potom nejde. Ale jasně. Nemůžeš se? Máme dobrý čas, tak jsme pro vás připravili vloženou disciplínu, takzvanou jízdu pomalosti. Vy jste se nahonili dost, už se snažíte být nejrychlejší a teďka se ukáže, teďka budou mít čas, který jsou pomalý normálně, ale ty, kteří budou nejpomalejší, budou nejlepší. Takže vložená disciplína bude spočívat v tom. Stejná trať, jako byla sprint, to znamená 50 metrů, jízda přímá, nikam nezahýbáme a jde o to, kdo bude mít nejdelší čas na přímý průjezd 50 metry. Časomíra bude měřit až na nasednutí na kluzák. Teď jsme se právě dohodli, nový pravidlo jsme udělali. Časomíra ví o tom. Takže připraví, pozor, teď. Bude tady nová disciplína, jízda pomalej. Takže tahle disciplína na žádost Karla Hodače, tu jsme nazvali Lajdák. O Karlovi. Takže mu to bude vyhovovat, sám si o to řekl. Připravit, pozor, teď! Pomalu! Uber! Nedrbej to, Uber! Pozor, teď! Uber! Přidej, Uber! I takhle se to nechá projet. Připravit, pozor, teď! Jste přijeli tak daleko. Pozor, teď! Ke startu, pozor, teď! S lehkou rozvahou projíždí ještě ne a projíždí cílem. Připravit, pozor, teď! Ano, to je jeho fotbalové tempo tohle. No a u fotbalu jsou samozřejmě fauly, to už ho odnášej a simulace a tohleto. Připravit, pozor, teď!
lehkými pomalými přírazí Lenka se řítí do cíle. Připraví, pozor, teď. Hezky, vydrž to, hezky. Hezky, pěkný, takhle se to jezdí. Teď. Připravit, pozor, teď. Dobrý, dobrý, podržíme to nad vodou, pomaličku, nikam nespěcháme, oni stejně ještě oběd nemají uvařený. Pojedeme, Časomíra taky. Připravit, Karle, pomaličku, připravit, pozor, teď. Já jsem způsobil. Nedoskočil. Můžeme další opravu. Časomíra taky. Takže připravit, pozor, teď. Pomalu, pomalu, pomalu. Připravit, pozor, teď. Zmíní do pece. A už je pozdě, už je pozdě. Vložená disciplína, která nebyla zařazená do celkového hodnocení, ale vyhodnotíme si. Jízda pomalosti. Na 13. místě neumí jezdit pomalu Petr Pumpa. Já v životě rychle. 12. místo Radek Melík. 11. Ondra Gonzor. 10. Lenka Kejtličková. 9. místo Petr Holub mladší. Vidíte, tam kde jde o pomalost, tak táto ji nestíhá. 8. místo Roman Hanuš. 7. místo Tomáš Kašpárek. 7. místo společně s Tereskou Glaušovou. 6. místo Dominik Chmelík. 5. místo Petr Holub, starší. 5. nebo i 4. A 3. místo Karel Hodáš. Děkuji. Pozor, změna, jo? A pozor, neuvěřitelné, až na 2. místě Richard Georg Bayer. A první, a myslím velké, pokořil samotného mistra světa Richarda Georga Bayera, a to byl Ondra Richtařík. Ondra elegantním stylem, nádherně, protože je pomalu na vodě, je těžší než je rychle. Tak, výborně, máme na pocino, potlesk. Losovat, kdo s kým proti komu, aby se vědělo, anebo nevědělo. To je číslo 1 až 4, to je pořadí štafet. Jakmile máme 3 členy jednoho čísla, číslo vyřazujeme, losujeme dál. Číslo 1 se vzdává účasti ve štafetách, děkujeme. A pak to máme 4 štafety po 3 a máme to akorát. Takže já poprosím zapisovatele 1,
objíždí z levé nebo z pravé strany, jak to každému vyhovuje. Vracíme se zpět a pták musí protnout hranu mola bokem, zleva nebo zprava plovoucího startovacího mola. Protne, jakmile protne, startuje druhý závodník. Třetí závodník stejně, jakmile třetí závodník dojede, zase protne tuto hranu čelního startovacího mola, končí se start, končí se čas. Je to všem jasné? To jsme rádi. Takže poprosím, pokud jsme připraveni, tak poprosím, první bude startovat štafeta číslo 1. Tak poprosím Časomíru, aby se připravila. Poslední dohady mezi týmem. Nevidím Časomíru, dobrý. Takže budu startovat. Připravit, pozor, teď. Štafeta číslo 1 vyjíždí. A opakuju. Jeden může spadnout a opakuje se celá štafeta. Jinak se bez pardonu diskvalifikuje. První dojíždí jako Roman Hanoš. Vyrazil další holub Petr. Objíždí Bojtu a přidá, makáme, pozbudíme Petra. A projel a další Petr na startu. Který malinko mátne, přidá. Petr to takticky zkracuje a jede, budeme věřit. A průjezd. Na molu celá štafeta připravená, takže budeme startovat. Připravit, pozor, teď. A už běží čas na štafetu číslo 2. A vyrazil druhý závodník štafety číslo 2. Zakrouží a bude přistávat. Připraví se třetí závodník druhé štafety. A start a jedeme. Bude se připravovat štafeta číslo 3 a jsou to. Takže jak jsme na to, trojka, budeme startovat, připravit, pozor, teď. Odstartovala štafeta číslo 3. Dobrý. A už jenom rovně. Druhý závodník. Jdi se podívat ty. Ale já ho trochu namočím, jo, aby nechci. Jo. Takže čtvrté místo obsadila štafeta číslo 2 ve složení Tereska Gaušová, Dominik Kravík a Ondra Gonzo. Minuta 04. Pojďte si, ať ty si užijete. Dáme nástup hromadný. Tak, takže můžete sem klidně.
Pojďte ve na čtvrté místo, ať vás tady máme všichni. Jo, dáme všem. Třetí místo, štafeta číslo 1. Výborně. Tak, postavte se tady. Ve štafetách na třetím místě byla štafeta číslo 2 ve složení Tereska Klaušová. Cože? Jsem neříkal. Ne, ty Vítociák, okej. Čtvrtý, třetí. Ano, štafeta číslo 1, Holub Petr, Hanuš Romána, Pumpa Petr. Ale což tu všichni ještě řeknu. Blahopřeju. Takže tak. To bude vidět, že pro sekci, tak druhé místo ve štafetách byla štafeta číslo 4, Richtařík, Kundra, Kašpárek, Tomáš a Holub Petr. Tleskáme. Gratuluji. A už nás zbývá jenom nejlepší družstvo. První místo byla štafeta číslo 3, ještě vám řeknu časy, jo, pro zajímavost. 1:04 byla čtvrtá štafeta, třetí 55:53, druhá 55:20 a první má 54:30 a to je Karel Hodáč, Lenka Kejkvičková a Ríša Bajer. Krásně to bylo v rozdíl voliku, že jo, vteřina byla. No jo. A je myslím, že štafety ukázali to, jak máme vyrovnané borce, vyrovnané závodníky. Musíš nahoru. A hop. Karel si to rozdal. Gratuluju. No jasný. A prosím vás, číslo 13 se vylosovalo do vítězného družstva. Kdo to byl? Kdo nestartoval ve štafetách? Tamhle, vzadu. Jedničku prosíme nastoupit. Losovali jsme a dostal ses do štafety číslo 3. Tím pádem si vyhrál. Jsi s náma, jo? Super, tak pojď